My name is Adam. We are now standing in Manchester City Centre. On my left hand side. Jmenuji se Adam Vojnar a jsem zakladatelem této společnosti Hurá do světa CZ. National Insurance jste potřebovali k tomu, abyste si otevřeli účet v bance. Účet v bance zase k tomu. We are now standing in front of the Travel Center, which is the... Když se mi líbí, to je pěkný, ten Manchester je pěkně situovaný, že mi se líbí, jak jsou ty baráky, vlastně jsme si a navíc tady je spoustu možností, takže i od září budu chodit na kurz angličtiny a ty možnosti tady jsou a je to super. To je dobře a je to super.